zde přítomného Slovanského divadla se nyní představí sportovec, je to sportovkyně, která dokonce byla 4krát nominována na vítězku v kategorii právě jednotlivci. Vážení přátelé, přicházejí slavné a rychlé šípy a fotbalistka Zdenka Stupinová v roli Červenáčka. Si dnes zacvičíme. No to teda jo. Rychlonožka už cvičí, právě nám se vedle plavbo. Promiň, Indro. Pořád. Jsem se bouchal, už nemůžu cvičit. Hoši! Hoši! Jo, tak to neumí ani Mirek, co? No, hoši. Pro tebe to taky platí. A nebo cvičení na pohled pěkné, musí se dít jednotně a na puntík přesně. Třeba nastoupit, vyrovnat, mě drbeš. Ahoj, Jirku. Já stojím tady. Nás si neustále letou. Budeme dělat řepy, začínáme, pozor. Raz, dva, raz, rychlo, nožko, dávej přece pozor. 2. Rychlonožko, ty jsi pořád pozadu, ne? To se ti jenom zdá, chlapečku. 2. Vpravo, bok. Šelém, zad. To je špatně. Děkuju. A opět šelém, zad. Pochodem, chod. Ale skláčku, zde ty kluci jdou za mnou dneska úplně potichu. Zastavit stát, raz, 2. Himbajs, jsem jakýsi zmetený. Rozchod. Hoši, zahrajeme si to, co umíme všichni zhruba stejně dobře. Co? Kopano! Jo! Za ústí nad labem, proč jste krát za ústí, teď to musíš každý prohrát. Kapitani, Jindra a Zakové skupinu Červenáček. Tak. Pana, ne, Orel. Pana. No, takhle to. No já už nemám. Stříděte si. Hoši. Kdo mi řekne vyšší číslo rozehrává? 150? Rozehrává Jindra, ale to tak pěkně napínám. To jako jenom držel. Penalta! Jo! Já jí kopnu! To přece nejde. Naše! Vy to přece... Já jsem kapitán. Ale co Tak se domluvte. Hoši, a ty taky. Utíkáme. Jednotně